A nepočkáme na ně? No než ty přijdou, tak to tam obrátíme ještě jednou. Na zdravíčko. Na zdraví. Dobrý, ne? Ano. A kde vy tady děláte? Můžu vám říkat Honzo? No jistě, já jsem v oddělení systémového řízení. Na ředitelství koncernu, že? Ano. Vy jste ekonom? No, vystudoval jsem to. No. Už jste tady dlouho? No tak druhý rok. To patříte pod náměstka Eliáška, že? Ano. To je moc rozumný člověk. Nebo není? Dokáže rozumným způsobem dávat i nerozumné příkazy. Takové taky existují? No takových je většina. A vidím, že tady započaly první bilaterální rozhovory. Tati, dovol, abych ti hned v úvodu sdělila, že inženýr Jan Belšan není členem strany a jeho účast v SSM se vyznačuje pouze tím, že čte Mladý svět. To je dobře, izolovat se od ostatních? Ale já se neizoluju, mně to jenom připadá jako ztráta času.